To už je lepší. Díky. Dobrý den. Slyšíte mě vzadu všichni i bez mikrofonu? To je dobře, protože nerad mluvím do mikrofonu. A rád bych vás tady přivítal na mojí dnešní přednášce o gravitačních vlnách. Tahle ta přednáška původně vznikla pro organizaci Kosmoklub a na jejíž schůzi byla pronesena v únoru 2006, tedy v měsíce, kdy byl objev gravitačních vln první přímá detekce potvrzena. Předem bych chtěl varovat, že dnešní přednáška bude asi trochu delší než obvykle. Počítejte prosím vás tak kolem hodiny a půl, že to bude trvat. To je samotná přednáška. Technika funguje, to je dobře. A co se týče tedy dnešní osnovy, tak se nejdříve zaměříme na historii. Řekneme si něco k obecné teorii relativity, potom něco k samotným gravitačním vlnám, k jejich výzkumu v minulosti, k tomu, jaké máme potvrzené detekce gravitačních vln a nakonec, co nás čeká v budoucnosti. Tak jak asi víte, mnohé projevy gravitace byly známy v podstatě od pravěku, od pradávna, nicméně první moderní představu o fungování gravitace měl Johannes Kepler, který ovšem si ještě nepředstavoval gravitaci jako přitažlivou sílu, nicméně vlastně jak vymyslel zákony, podle nichž probíhá oběh planet kolem Slunce, tak on si představoval, že gravitace je síla, která vlastně tlačí ty planety dopředu na jejich drahách. A o několik desítek let později ovšem přišel Isaac Newton, který formuloval gravitační zákon, který potom v podstatě beze změny platil dalších asi 220 let. Nicméně už od druhé poloviny 19. století bylo jasné, že newtonovská fyzika má taky svoje chyby. Ono to teda bylo v podstatě jasné už v době Newtona, protože ta Newtonova teorie nedokázala vysvětlit, co to je síla. Ona používala pojem síly, ale v newtonovské fyzice není možné tento pojem vlastně vysvětlit. Jakákoliv definice je definice kruhem a tedy v newtonovské fyzice není možné pojem síly definovat. Když potom přišel James Clerk Maxwell, tak se začalo ukazovat, že newtonovská fyzika musí být tedy modifikována. Potom tedy v roce 1905 přišel Albert Einstein, který ve svém zázračném roce 1905 publikoval 4 zásadní fyzikální články, jednak vysvětlil fotoelektrický jev, za tento objev získal později Nobelovu cenu za fyziku, dále publikoval speciální teorii relativity, v dalším článku potom ekvivalenci hmoty a energie a konečně vysvětlil také Brownův pohyb. V roce 1915 potom tedy svoji speciální teorii relativity zobecnil do obecné teorie relativity, která byla právě v roce 1915 poprvé publikována. Albert Einstein v letech 1911 až 12 pobýval 3 semestry i v Praze, kde vyučoval v dnešní budově Přírodovědecké fakulty na Viničné ulici číslo 7 a také vyučoval v Klementínu. Ovšem v roce 1912 z Prahy odešel za lepší nabídkou do Curychu a krátce na to znovu odešel do Berlína, kde svoji obecnou teorii relativity dokončil. Zajímavé je, že on si dlouho nevěděl rady s matematickou stránkou této teorie a v podstatě ve stejné době na ty rovnice vyřešil také slavný německý matematik David Hilbert. A ovšem, on se toho hrozící spor, tedy o prvenství, byl zažehnán, když Hilbert řekl, že
se jedná o Einsteinovu teorii a tady jak jsou mu přisuzovány veškeré zásluhy. Tady je základní rovnice obecné teorie relativity. Obecná teorie relativity je tedy současná teorie gravitace, zobecně speciální teorie relativity a Newtonův gravitační zákon. V tuhle tu chvíli jste možná slyšeli o nějakých dalších návrzích na tedy zase modifikace obecné teorie relativity. Hodně se mluví například o Fairlindeho teorii gravitace, ovšem nutno povědět, že pro tyto teorie v tuto chvíli nejsou známy žádné důkazy, takže obecná teorie relativity je pořád považovaná za základní teorii gravitace. Tady máme k obecné teorie relativity nějaké obrázky. Na tom obrázku vlevo nahoře vidíme, jakým způsobem hmotná tělesa zakřivují prostoročas. A tady na těch dalších třech obrázcích jsou poté tři klasické důkazy obecné teorie relativity. Jednak je to posun světla vzdálených hvězd gravitačním poli Slunce, který poprvé v roce 1919 pozorovali Frank Dyson v Brazílii a Arthur Eddington v Gvinejském zálivu na pobřeží Afriky. Další klasický důkaz je stáčení periastra Merkura, které se dá tedy vysvětlit částečně, nebo respektive z větší částky pomocí tehdy již známých fyzikálních zákonů, ale zbývalo tam 51 obloukových vteřin za století, které stávající fyzikální zákony nebyly schopny vysvětlit a které právě vysvětlil Albert Einstein se svojí obecnou teorií relativity. A poslední z klasických důkazů, který byl pozorován vlastně nejpozději, je gravitační rudý posuv, který pozorovali Robert Pound a Glenn Rebka, tuším, že v 50. letech, ale tak mě neberte za slovo. Tak, co se týče základních informací o gravitační interakci, je to síla, která udržuje pohromadě vesmírné objekty a je zodpovědná za pohyby nebeských těles. Jako jediná síla působí na všechny částice. Ostatní tři interakce, silná jaderná, slabá jaderná a elektromagnetická, jsou výběrové interakce, zatímco gravitace působí na všechny částice. Gravitace je také vždycky přitažlivá a je velmi slabá. Je o 38 řádů slabší než silná jaderná interakce, o 36 řádů slabší než elektromagnetismus a o 25 řádů slabší než slabá jaderná interakce. Ovšem to platí pouze za běžných energií. V případě, že máme nějaké vyšší energie, jako jsou například na urychlovačích, tak ta slabá jaderná interakce výrazně zesiluje, a to až na úroveň elektromagnetismu. Tak asi víte, že intenzita interakce klesá podle vzorce 1/r na druhou. Technicky vzato má gravitace nekonečný dosah, samozřejmě když si spočítáte, jakou silou na vás působí třeba hvězda Sirius, která je u nás vzdálená 8 světelných let, tak zjistíte, že ta síla se limitně blíží nule, ale technicky vzato má tedy gravitace nekonečný dosah. Možnou intermediální částicí je graviton, který ovšem dosud nebyl objeven. Tam je otázka, jestli ta částice vůbec existuje, protože se ukázalo, že ty jednoduché postupy na kvantování gravitace po vzoru ostatních interakcí nefungují. Tedy gravitace bude muset být kvantována nějak složitěji a je otázka, jak a jestli tady graviton jako intermediální částice existuje. Ovšem existují zajímavé pokusy, které dokazují, že gravitace skutečně musí jít vyjádřit kvantově, ale do toho bych tady nerad zabíhal, protože by se tím přednáška ještě prodloužila. Gravitační konstanta, někdy označovaná také jako Newtonova konstanta, její hodnotu vidíte zde. Můžete si už na první pohled všimnout, že je to z těch základních fyzikálních interakcí suverénně nejhůře známá konstanta. Co se týče gravitačních vln, tak ty předpověděl sám Albert Einstein v roce 1916, asi půl roku po první publikaci obecné teorie relativity. První pokus o detekci proběhl v 60. letech minulého století. První přímý důkaz existence tedy máme od roku 1974. Přímá detekce proběhla v loňském roce poprvé.
A ty gravitační vlny vznikají tam, kde se mění rozložení hmoty s časem. Taková jednoduchá představa samozřejmě je vlny na vodě. Tato představa je v určitých aspektech dobrá, protože tady i vlnění na vodě představuje vlnění, ale na druhou stranu je v mnoha aspektech také velmi nepřesná, protože nasimulovat tedy vlnění na vodě je velmi, velmi obtížné. Je to vlastně příčné i podélné vlnění, zároveň to vlnění na vodě. Tak, co se týče vlastnických gravitačních vln, tak jak už jsem říkal, jedná se o vlnění křivosti prostoru času, amplituda ubývá uměrně se vzdáleností, zase hustota toku energie klesá podle 1/r2. Jejich frekvence závisí na hmotnosti tělesa, které vlastně ty gravitační vlny vytvořilo. A v případě binárních systémů, ať už neutronových hvězd nebo černých děr, tak ta frekvence také závisí na době oběhu a excentricitě oběžné dráhy těch dvou těles, která ty gravitační vlny vytvářejí. Čím vyšší hmotnost toho systému nebo toho tělesa, tak tím menší frekvence gravitačních vln, takže u supernov je ta frekvence kolem 1000 Hz, u binárních pulzarů 10 až 10 000 Hz a u supermasivních černých děr jsou to řádově miliherci. No, lepší představa než vlnění na vodě oproti který k představě gravitačních vln je elektromagnetismus. A podobně jako gravitační vlnění se šíří rychlostí světla. Stejně jako u elektromagnetismu máme i u gravitace dvě roviny polarizace, nicméně u elektromagnetismu máme ty roviny polarizace skloněné vůči sobě o 90 stupňů, zatímco u gravitace je to o 45 stupňů. Stejně jako elektromagnetismus je to také vlnění příčné. Ale na druhou stranu i tady existují rozdíly oproti elektromagnetismu. Jednak tedy k tomu, abychom vytvořili elektromagnetické vlnění, tak potřebujeme dipolovou nesymetrii, zatímco u gravitačních vln je to nesymetrie kvadrupolová. Tedy musíme mít těleso, které rotuje ve dvou navzájem nezávislých osách. A to je dáno absencí záporných hmotností. Vlastně hmotnost je gravitační náboj a u elektromagnetismu máme jak záporný, tak kladný elektromagnetický náboj, zatímco u gravitace máme náboj pouze kladný. Zase, abych předešel případným otázkám, tak existují jisté názory, že ve vesmíru by mohly existovat záporné gravitační náboje, tedy záporné hmotnosti, ale opět proto není žádný seriózní důkaz, takže se k tomu nebudu tedy dále vyjadřovat. Gravitační vlny jsou velmi slabé, jednak z důvodu tedy slabosti samotné gravitační interakce a jednak z důvodu nutnosti kvadrupolové nesymetrie pro jejich vytvoření. Dalším rozdílem oproti elektromagnetismu je, že elektromagnetické vlnění působí jen na elektricky nabité částky, co zatímco gravitační vlnění působí univerzálně. Zajímavé je, že elektromagnetické vlny nepřenáší elektrický náboj, to znamená, že jednotlivé elektromagnetické vlny se navzájem neovlivňují, zatímco gravitační vlny tedy přenášejí gravitační náboj, tedy hmotnost, a proto se gravitační vlny mohou vzájemně ovlivňovat. Co se týče zdrojů gravitačních vln. Možná vás překvapí, že na prvním místě mám zdroje laboratorní. K tomu se za chvilku dostanu, to je poměrně zajímavé. A samozřejmě zdroje astrofyzikální, které dále můžeme rozdělit na reliktní gravitační vlny, binární systémy, hmotných objektů, strážky hmotných objektů a výbuchy supernov. Podle spektra vyzařovaných vln potom rozlišujeme zdroje periodické, to jsou ty binární systémy, kde jedna polovina energie je odnášena gravitačními vlnami a druhá polovina energie zvyšuje rychlost oběhu toho systému. A
Dále jsou to zdroje aperiodické, tedy srážky hmotných objektů. Samozřejmě z těch periodických zdrojů se mohou stát zdroje aperiodické. Tím, jak se ty objekty k sobě postupně přibližují a nakonec se srazí. Tak co se týče těch laboratorních zdrojů. Představme si, že máme takovouto ocelovou tyč o průměru 1 metru a délce 20 metrů a roztočíme ji ve dvou navzájem nezávislých osách rychlostí 4 otáček za sekundu. V tomto případě dochází k vyzařování gravitační energie o výkonu 10 na minus 29 W. To znamená, že gravitační vlny z laboratorních zdrojů můžeme pro tuto chvíli zanedbat. Jsou zcela neměřitelné a kdo ví, zda vůbec někdy měřitelné budou. Další zdroj, reliktní gravitační vlny. To jsou gravitační vlny vytvořené při vzniku vesmíru nebo těsně po vzniku vesmíru. Jejich parametry závisí na kosmologickém modelu, k tomu se za chvíli dostanu. To je poměrně důležité pro kosmology, že podle parametrů gravitačních vln mohou rozlišovat mezi inflačním a ekperiodickým modelem. Jejich přímá detekce je zatím nemožná, nicméně je možná jejich detekce přes polarizaci reliktního záření. Reliktní záření vzniklo v době, kdy skončil velký třes, to znamená 385 tisíc let po vzniku vesmíru. A tady bych asi pro laiky zdůraznil, že zatímco laická veřejnost chápe velkým třeskem přímo samotný okamžik vzniku vesmíru, tak ve fyzice se často mluví o tom, že velký třesk je tady období od vzniku vesmíru po oddělení reliktního záření, tady těch prvních 385 tisíc let vývoje vesmíru. V té době se elektrony staly součástí plazmatu, které se změnilo na neutrální plyn a došlo k uvolnění elektromagnetického záření. To záření tehdy bylo ve viditelném spektru, mělo teplotu asi 3000 kelvinů, dneska je v mikrovlnném spektru, má teplotu asi 2,7 kelvinů a vlnovou délku kolem 1 mm. První předpověď reliktního záření tedy publikovali v roce 1948 Ralph Alfer, Robert Hermann a George Gamow. To je taková zajímavá historka, kterou jste už možná slyšeli, ale i tady samozřejmě klidně zopakuju. Vlastně George Gamow, vedoucí té skupiny, jehož byli studenti právě Alfer a Hermann, tak si uvědomil, že ta jejich jména, zvláště tedy Alfera a Gamova, nápadně připomínají písmena řecké abecedy alfa a gamma, a protože se přátelil s dalším významným fyzikem té doby Hansem Bethem, který připomínal písmeno, jehož příjmení tady připomínalo písmeno beta, tak ho vlastně přesvědčil, aby se ten článek podepsal taky, takže tato předpověď je dnes známa jako alfa beta gamma model, no a Robert Hermann byl z toho článku jako autor vyškrtnut. Když se potom později Gamova ptali, jestli toho nelituje, tak on odpověděl ne, proč. Já jsem mu několikrát říkal, aby se přejmenoval na Deltera, ale on to zatvrzel a odmítal, takže si za to může sám. Nicméně tato předpověď z roku 1948 nadlouho upadla v zapomnění a až v roce 1965 vlastně znovu podobný výsledek odvodili James Peebles a Robert Dickey. Nicméně v té době již Arno Penzias a Robert Wilson měli známky zvláštního záření, které k ním přicházelo z celé oblohy, když vyloučili veškerý šum, včetně zdrojů ze Země, zdrojů z centra naší galaxie, dokonce odchytili ve své anténě i párek holubů, který vypustili opodál a pořád ten šum tam byl, tak právě kontaktovali teoretiky, kteří jim pomohli a vlastně došli tedy k závěru, že se jedná o reliktní záření. Arno Penzias a Robert Wilson dostali Nobelovu cenu v roce 1978. Ti teoretikové vyšli tentokrát na prázdno. Co se týče polarizace reliktního záření, tak těsně po vzniku reliktního záření dochází k jeho polarizaci. V případě, že dopadly na elektron v
fotony o různé frekvenci, nastal takzvaný Thomsonův rozptyl a polarizace reliktního záření. Ta polarizace může být způsobena třemi základními poruchami. Jsou to poruchy skalární. Jedná se o fotony z oblastí různé hustoty a teploty. V raném vesmíru byly tyto poruchy běžné a jedná se o fluktuace reliktního záření, které vidíte například na této mapě ze sondy Planck. Tady ty oblasti do oranžová a do červená jsou teplejší, a ty oblasti modré jsou chladnější. Dále jsou to poruchy vektorové, a to jsou topologické defekty, buď magnetické monopoly, doménové stěny nebo kosmické struny. Tyto poruchy byly ovšem brzy vyhlazeny, to znamená, že bychom je v tom záznamu vidět neměli. No a nakonec tedy poruchy tenzorové, gravitační vlny, kdy došlo ke změně frekvenci fotonů po průchodu gravitačními vlnami. Ty oblasti stejné polarizace by měly tvořit úhlové obrazce, významně rozměrné úhlové obrazce. Rozeznáváme dva módy polarizace, jsou to E a B módy. Co se týče těch E módů, tak ty nemají konkrétní směr tlačivosti a jsou tvořeny těmi skalárními a tenzorovými poruchami, tedy gravitačními vlnami nebo hustotními fluktuacemi. Bohužel tady v tomto případě nelze odlišit ty skalární a tenzorové poruchy. To znamená, že pro výzkum gravitačních vln jsou tyto E-mody prozatím nepoužitelné. B-mody mají buď kladnou nebo kladný nebo záporný směr točivosti a jedná se o poruchy vektorové nebo tenzorové, tedy buď to ty topologické defekty nebo gravitační vlny. To znamená, že pokud bychom změřili B-mod polarizace reliktního záření, tak by to byl silný náznak toho, že jsme zachytili reliktní gravitační vlny. Nicméně problém zase je, že ten B-mod polarizace může být způsobován například i mezihvězdným prachem, k čemu se dostaneme v zápětí. Tady je potom ukázka, jak to vypadá na reálných datech. Vlastně od 20. let 20. století se rozvíjel standardní kosmologický model. Jehož hlavními autory byli Edwin Hubble a George Lemaître. Tento model byl ve své době velmi úspěšný, ale posledně se ukázalo několik jeho zásadních problémů. Jednak je to problém singularity, to znamená, že v okamžiku vzniku vesmíru ten standardní model nabývá nekonečných hodnot teploty a hustoty, což považujeme za selhání toho modelu. Dále je to problém plochosti, což znamená, že jenom mírná odchylka od počátečního stavu vesmíru by vedla k velmi výrazně kladně nebo záporně zakřivenému vesmíru. Nicméně podle našich pozorování má vesmír téměř dokonale plochou geometrii a to je tedy jasný rozpor s tím pozorováním. Dále je to problém horizontu, to znamená, že oblasti vzdálené více než stáří vesmíru, tedy v tuto chvíli 13,8 miliard let, a násobené rychlostí světla nemohou být kauzálně spojeny a tedy vlastně ta poměrně značná izotropie reliktního záření se nedá v tomto standardním modelu vysvětlit, stejně tak není možné ve standardním modelu vysvětlit velkorozměrové struktury vesmíru. A dále je to problém topologických defektů, totiž že v našem vesmíru nepozorujeme žádné topologické defekty. Nicméně tady je potřeba zdůraznit, že my vůbec nevíme, jestli ty topologické efekty reálně existují, takže tento problém je potřeba brát trochu v uvozovkách. Tady jsou k tomu zase nějaké obrázky, tady například je znázorněna ta geometrie prostoru času. Tohle je ten plochý vesmír, k
kladně zakřivený, kdy součet úhlu v trojúhelníku je větší než 180 stupňů a naopak záporně zakřivený, kde součet úhlu v trojúhelníku je menší než 180 stupňů. Kvůli tomu, že ten standardní kosmologický model měl svoje problémy, tak probíhaly pokusy o jeho vylepšení. V roce 1980 přišel Alan Guth s takzvaným inflačním modelem, tedy že vesmír krátce po svém vzniku, zhruba v okamžiku Planckova času, prošel velmi prudkým exponenciálním rozpínáním, kdy za tu dobu, kdy ta inflace probíhala, se měl objem vesmíru ve všech směrech zvětšit o 30 až 50 řádů, v některých modelech se dokonce uvádí o 70 řádů. Exponenciální expanze měla být vyvolána takzvanými fázovými přechody falešného vákua na pravé vákuum. Tedy v čase 10⁻⁵ sekundy. A v tomto modelu není nutná singularita. A ty částky, jednotlivé částky vesmíru byly v kauzálním kontaktu před tou inflační fází. Dochází k lokálnímu vyhlazení a křivosti prostoročasu a topologický defekt by se měl nacházet jeden na celý pozorovatelný vesmír, takže není divu, že zrovna my jsme žádný nenarazili. Tady je vlastně základní inflační model, jak to vypadá, vlastně tady je to falešné vákuum a vákuum pravé, kde může dojít ke kvantovému tunelování z falešného do pravého vákua. A tady vidíte, jak vypadá to lokální vyhlazení křivosti prostoru času. Podobně jako když jste tady na Zemi, tak nepoznáte, když stojíte na Zemi, že Země je zakřivená, ovšem pokud se na ní budete dívat z oběžné dráhy, tak jasně budete pozorovat zakřivení zemského povrchu. Tak tady by se jednalo o něco podobného, akorát vlastně ve více rozměrech. No nicméně se ukázalo, že i ten standardní inflační model Alana Gutha má svoje chyby, proto Andrej Linde a Paul Steinhardt přišli s vylepšením inflačního modelu, kdy docházelo k postupnému fázovému přechodu a k inflaci v mnoha bublinách, z čehož se potom vyvinuly další možnosti, například chaotická nebo věčná inflace. Při inflaci mělo dojít ke vzniku reliktních gravitačních vln. Můžeme mluvit také o hypotetické superinflaci, která mohla být před Planckovým časem a ta by mohla být až o 9 řádů intenzivnější než tedy ta standardní inflace Lindeho a Steinharda a mohla by být respektive tedy ty gravitační vlny by mohly být v dosahu kosmických detektorů. Nicméně, jak víte, tak vlastně v tuto chvíli ve vesmíru žádný detektor gravitačních vln není, takže to je stejně v tuto chvíli taková spíše akademická debata. Doufejme, že se dočkáme za nějakých třeba 15-20 let nějakého kosmického detektoru gravitačních vln. Ty gravitační vlny by měly mít červené spektrum, tedy jejich intenzita by měla klesat s klesající vlnovou délkou. Takže zase nějaké obrázky, taková, řekněme, umělecká představa toho, jak by mohla probíhat věčná inflace v těch jednotlivých bublinách. Nicméně někdy počátkem tohoto tisíciletí vlastně k tomu standardnímu, teda k tomu vylepšenému inflačnímu modelu Lindeho a Steinharda vznikl konkurenční model, kterému říkáme model ekpyrotický. Jeho autory jsou Neil Turok a opět Paul Steinhardt, kterému se inflace znelíbila a rozhodl se tedy vytvořit konkurenční model. Ten název je odvozen z řeckého slova ekpyrosis. Vesmír je v tomto modelu představován takzvanou 3D bránou. Těch 3D bran by mělo existovat více a
mělo by docházet také k jejich setkávání. V případě, že by se ty dvě brány srazily, tak by došlo k velkému třesku. Oni by se postupně od sebe začali zase vzdalovat na nějakou maximální úroveň a poté se zase přibližovat, až by došlo zase k novému velkému třesku. Tedy počátek vesmíru je v tomto modelu setkání tedy těch dvou brán. Při tedy té interakci těch brán dojde k přenosu kinetické energie, té srážky na záření a k expanzi prostoru času. Tento model také vysvětluje, proč je gravitace tak slabá, protože gravitace v tomto modelu působí do paralelního, tedy do toho druhého bránového vesmíru, zatímco všechny ostatní síly jsou potom vázány na tu konkrétní naši bránu. Ta srážka těch D-brán vytvoří gravitační vlny s fialovým spektrem, to znamená, že intenzita gravitačních vln v tomto případě roste s klesající vlnovou délkou. Ekpyrotický model řeší ty problémy standardního modelu inflace bez nutnosti zavádět inflaci, tedy standardního kosmologického modelu samozřejmě bez nutnosti zavádět inflaci. Nicméně jeho problém je, že je založen na vysoce spekulativní M-teorii, což je jakési vylepšení standardní strunové teorie, pro níž zase nemáme žádné důkazy, takže bohužel v tuto chvíli nejsme schopni rozhodnout o správnosti nebo nesprávnosti toho ekpyrotického modelu. Zajímavé je, že ten ekpyrotický model je cyklický, jak už jsem naznačoval, tak dochází vlastně postupně ke vzdalování, zase přibližování těch D-bran a potom zase k jejich srážce. A ty jednotlivé cykly by měly trvat asi 3 biliony let. Co se týče gravitačních vln z binárních systémů hmotných objektů, a tak k jejich detekci potřebujeme velmi hmotné nebo velmi kompaktní objekty. A to znamená, že typicky se jedná o systémy, kde máme neutronové hvězdy, bílé trpaslíky nebo černé díry, po případě jejich různé kombinace, například neutronovou hvězdu a černou díru a podobně. A tady při tom pohybu kolem společného těžiště dochází k vyzařování gravitačních vln, což znamená, že ty objekty se k sobě postupně po spirále přibližují, až nakonec dojde k jejich srážce nebo splynutí. Ty gravitační vlny z binárních pulzarů byly potvrzeny v roce 1974 pány Russellem Halsem a Josephem Taylorem, což znamenalo první přímý důkaz o existenci gravitačních vln. Takhle nějak to potom vypadá, když pozorujeme ten pulzar ze Země. Tady máme tedy pulzar, kde vlastně z pólu vycházejí ty radiové pulzy právě směrem k Zemi, například v tomto případě. A tady kolem toho pulzaru, nebo respektive kolem společného kyžiště, obíhají tedy ten pulzar a neutronová hvězda, kdy dochází tedy k vyzařování gravitačních vln všemi směry z toho systému a k postupnému tedy přibližování těch objektů v systému. Co se týče srážek hmotných objektů, tak zase se může jednat o srážky neutronových hvězd nebo černých děr. Nicméně neutronové hvězdy jsou velmi komplikované objekty se složitou vnitřní strukturou, takže jejich numerická simulace je poměrně obtížná, zatímco černé díry jsou vlastně z fyzikálního hlediska poměrně jednoduché objekty. Jedná se vlastně pouze o čistou geometrii bez jakéhokoliv povrchu a struktury. To znamená, že ty numerické srážky černých děr byly úspěšně zvládnuty už před více než 10 roky. Bylo bohužel zjištěno, že tyto srážky generují až 100x slabší gravitační vlny, než se očekávalo ještě v 20. letech, což znamenalo nutnou modernizaci detektorů. No a právě tady ze srážek černých děr pocházejí první dvě detekce gravitačních vln z interferometru LIGO.
Co se týče výbuchu supernov, tak gravitační vlny jsou generovány tedy asymetrickými výbuchy. A pokud by ten výbuch supernovy byl sféricky symetrický, tak by se gravitační vlny netvořily. Ještě někdy v 70. letech minulého století panoval předpoklad, že ty výbuchy supernov jsou poměrně dost asymetrické a to znamenalo negaci brzké detekce gravitačních vln. Nicméně, podle nových poznatků, ty exploze supernov jsou poměrně dost symetrické, takže bohužel i tyto gravitační vlny jsou slabší, než se očekávalo. Tady je nějaká galaxie a jak to vypadá, když v ní vybuchne supernova. Tady je srovnání těch dvou míst. Tady je nějaké znázornění gravitačního kolapsu potom. Tady máme potom takovou typickou neutronovou hvězdu promítnutou na siluetu New Yorku. Ty neutronové hvězdy jsou velmi kompaktní objekty, typicky o průměru kolem 10-15 km. A velmi hmotné objekty. A jsou to tedy relikty po výbuších supernov. Co se týče četnosti explozí supernov, tak v naší galaxii bohužel ta četnost explozí je jenom asi jedna exploze supernovy za 300 let. Dvě poslední pozorované exploze byly ty pozorované Tychonem Brahem a Johannesem Keplerem na přelomu 16. a 17. století a od té doby ze Země žádná další exploze supernovy nebyla pozorována. Samozřejmě ta frekvence explozí se vzrůstající vzdáleností roste. U naší nejbližší spirální galaxie M31, která je tisíckrát dál, než jsou objekty v naší galaxii, a tedy ty gravitační vlny jsou milionkrát slabší, tak ta exploze supernovy je ale bohužel jenom dvakrát vyšší, protože ta M31 má přibližně dvojnásobný počet hvězd než naše galaxie. Nicméně, když půjdeme ještě o řád dál do kupy galaxií v Paně, tak tam už můžeme očekávat několik explozí supernov za rok. Co se týče gravitačního výkonu jednotlivých zdrojů, tak denní pohyb Země kolem osy vytváří gravitační vlny o výkonu asi 10 W, oběh Jupitera kolem Slunce asi 500 W, pohyby celé sluneční soustavy asi 5000 W, a potom vizuální dvojhvězdy jsou 10 000 W, zákrytové dvojhvězdy 10 na 23 W, a potom binární systémy, kde ty složky jsou od sebe vzdáleny 1000 km, tak to už jsou gravitační vlny o výkonu 10 na 36 W, a v případě, že ty složky jsou od sebe vzdáleny jenom 100 km, tak to už jsou gravitační vlny o 10 řádů silnější, tedy 10 na 46 W. V případě, že máme ten systém, kde jsou složky od sebe vzdáleny jenom 100 km, tak ten objekt nebo ten systém je vlastně těsně před kolapsem. Vlastně už v řádu několika oběhů dojde ke srážce těch objektů. No a ten zánik potom vyvolává gravitační vlny o výkonu 10 na 48 W. A co se týče účinnosti zdrojů gravitačních vln, tak pro srovnání účinnost termonukleárních elektráren je zhruba 0,7%. A u Schwarzschildovy černé díry, tedy černé díry, která nemá elektrický náboj a má nulový moment hybnosti, tak ta účinnost je asi 6% klidové hmotnosti tělesa, je přeměněno na gravitační vlny. Nicméně u Kerovy černé díry, která tedy rotuje, je to asi 40% té klidové energie. Pojďme tedy ale k zajímavější části přednášky, k detekci gravitačních vln. A už jsem tady mluvil o reliktních gravitačních vlnách a říkal jsem, že ta přímá detekce je v tuto chvíli nepravděpodobná až nemožná. Nicméně ta nepřímá detekce je možná přes polarizaci reliktního záření. Binární systémy a srážky hmotných objektů, tak tady je zajímavé, že dosud všechny důkazy gravitačních vln máme právě tady z těchto zdrojů a výbuchy supernov. Tady jsem říkal, že ty exploze jsou poměrně symetrické, takže bychom potřebovali blízký výbuch supernovy a z tohoto zdroje zatím žádnou gravitační vlnu nemáme. Co se týče problému detekce, tak tady máme
Je tak ten problém, že potřebujeme tedy tu kvadrupolovou nesymetrii, dále, že gravitační interakce je o desítky řádů slabší než ostatní interakce. Další problém je, že zakřivení prostoru času ovlivňuje šíření gravitačních vln, to znamená možný frekvenční posuv nebo změnu směru šíření gravitačních vln. Tak, detektory gravitačních vln, ty rozlišujeme na, podle způsobu činnosti je rozlišujeme na mechanické a ty to dále dělíme na rezonanční a aperiodické, ty rezonanční a těm se za chvíli vyjádřím, to jsou takové velké válce nalegené na rezonanční frekvenci a potom zdroje aperiodické, to jsou ty interferometry, jako je například LIGO. A potom zdroje nemechanické. Podle umístění ty zdroje dělíme pochopitelně na zdroje pozemské a kosmické. No a co se týče amplitudy gravitačních vln, tak to spočítáme podle následujícího vzorce a tento vzorec vyjadřuje i nutnou citlivost detektoru. To H je tedy ta amplituda nebo nutná citlivost detektoru. To L0 je standardní velikost toho objektu, na němž gravitační vlny měříme. A delta L je potom vlastně změna toho detektoru při průchodu gravitačních vln, jak je ten detektor stlačen nebo naopak roztažen těmi gravitačními vlnami. Je to bezrozměrné číslo, ta citlivost, a ta nutná citlivost detektoru pro supernovy je 10⁻¹⁸ až 10⁻². Pro srážky hmotných objektů je to ještě vlastně ořád horší, 10⁻²⁰ až 10⁻². Ty rezonanční detektory, ty byly vymyšleny jako první. Jedná se tedy o válce, které musí být vyrobeny z nějakého vlastně těžkého materiálu. Dříve se dělaly z hlínku, dneska se dělají ze safíru. Takhle nějak vypadá ten válec, na něm jsou umístěny snímače, které snímají tedy pohyby toho detektoru. Ty jsou potom přiváděny na zesilovač a na registrační zařízení, kde vlastně ty signály detekujeme a vyhodnocujeme. Problém u těchto rezonančních detektorů je, že je nutné, aby měli vysokou hmotnost a vysokou kvalitu provedení. Jak jsem říkal, první rezonátory se dělali z hlínku, dneska děláme, nebo se dělají ze safíru. Postupně došlo ke zvyšování kvality zpracování, k chlazení těch detektorů, k omezkování detektorů do vákua, ale přesto ta citlivost nebyla ani při těch největších vylepšeních dostatečná k tomu, aby ty gravitační vlny byly detekovány. Protože ty rezonanční detektory mají dvě zásadní nevýhody, jednak je to úzký frekvenční rozsah, ony jsou nalegeny pouze na jednu rezonanční frekvenci v řádu stovek nebo tisíců herc a mají také velmi výrazně omezenou citlivost. Proto byly posléze vymyšleny a zkonstruovány laserové interferometry. Schéma takového typického interferometru vidíte na tomto obrázku. A ty interferometry mají velkou výhodu v tom, že mají vyšší citlivost a vyšší frekvenční rozsah, typicky 10 až 10 000 Hz. Dochází tam ke sledování vzdálenosti mezi experimentálními tělesy, tedy mezi takovými to zrcadly, kde vlastně v tom interferometru běží takhle laser do dvou ramen a tedy dochází ke měření vzdálenosti mezi těmi experimentálními tělesy. Problém je, že k tomu, aby ty interferometry byly dostatečně citlivé, tak
musíme mít velkou délku ramen toho interferometru. Typicky by to bylo až stovky kilometrů, nicméně tomu se dá zabránit tím, že tam v těch detektorech umístíme takzvané Fabry-Perotovy rezonanční dutiny, kde se ten, to světlo laseru mnohokrát odráží tam a zpátky, čímž nám vlastně nahrazuje požadovanou délku ramena toho detektoru. V těch trubicích toho detektoru musí být poměrně kvalitní vákuum a samozřejmě tam nutno odfiltrovat různé šumění, například seismické vibrace, k čemuž slouží takovéto systémy, kde vlastně to ty experimentální klese jsou umístěny úplně dole na takovém složitém zařízení, které právě slouží k tomu, aby odrušilo to ty šumy. Takže ono se říká, že právě ty detektory jsou dneska tak kvalitně oceněny, že pokud by se vedle toho detektoru pracovali s bíječkou, tak ten detektor to nezaznamená. No a jelikož ta experimentální zrcadla jsou poměrně dost těžká, tak tady ty lanka a vůbec ty systémy na to stínění jsou velmi namáhány, takže se musí poměrně často měnit a musí probíhat údržba toho detektoru. No a samozřejmě potom taky ta experimentální aparatura je chlazená na poměrně nízké teploty kolem 20 kelvinů. Jak jsme na tom s časem? Moc dobře ne, se dívám. Tak v případě, že tím detektorem neprochází gravitační vlna, tak ty paprsky toho laseru dopadají na detektor ve stejné fázi. V případě, že dojde k průchodu gravitační vlny, tak dojde ke změně fáze a my na tom detektoru vidíme potom nějaký signál. Zase potom musíme odlišit ten signál gravitačních vln od signálu nějakých šumů. Tak. Co se týče dalších možných způsobů detekce, tak zajímavé je, že by šlo využít i soustavu Země a Měsíce, což by byl tedy aperiodický detektor, kdyby bylo nutné proměřovat kontinuálně vzdálenost mezi Měsícem a Zemí a nějakým laserem, ale tady chybí samozřejmě dostatečná citlivost. Dále bychom mohli využít samotnou Zemi, což by byl tedy mechanický detektor, kdy gravitační vlny by v zemském tělese vyvolávaly mechanické kmitání a deformace. Tady je nevýhoda pochopitelně seismické pozadí, které na Zemi pozorujeme. Dokonce existují jisté úvahy o tom, že vlastně některé seismické jevy by mohly být vyvolány gravitačními vlnami, ale to je zase vysoká spekulace, takže to tady nebudu dále rozebírat. A další způsob detekce působení gravitačních vln na elektromagnetické vlny. Uskutečněné experimenty a experimenty, které probíhají, tak stále probíhá pozorování binárních systémů. Weberovy detektory Geo 600 v Německu, to je jeden z těch interferometrů. Potom Tama 300 v Japonsku, to je další interferometr, a LIGO a Virgo, to jsou zase ty větší interferometry. Potom tady ty další experimenty, to jsou obvykle ty rezonanční detektory. Tady ten v Brazílii je jediný do dneška fungující rezonanční detektor na světě. Vlastně tato koncepce byla až na ten brazilský detektor úplně opuštěna. První přímý důkaz o existenci gravitačních vln máme z binárního systému PSR B1913+16. To PSR znamená pulzar a tady to je potom umístění na obloze. Ten binární systém se skládá z pulzaru a z neutronové hvězdy. Byl objeven v roce 1974
na radioteleskopu v Arecibu, donedávna největším radioteleskopu na světě, který byl v letošním roce překonán 500-metrovým radioteleskopem v Číně. Hmotnost těch složek systému je 1,4 hmotnosti Slunce, excentricita, která je 0,62, tedy hodně vysoká excentricita. Hlavní poloosa jsou nějaké miliony kilometrů, doba oběhu 7¾ hodiny. Perioda pulzu toho pulzaru 59 milisekund. Dochází tam podobně jako, jak jsem tady na začátku mluvil o Merkuru, tak tam dochází ke stáčení periastra, nicméně u Merkuru to je o 5025 úhlových vteřin za století, zatímco u tohoto binárního systému je to o 4,2 stupně za rok, tedy nesrovnatelně o 7 řádů vlastně větší stáčení periastra. Takhle nějak ten systém vypadá, tady je ten pulzar, neutronová hvězda. A tím, že tam dochází k vyzařování gravitačních vln, tak dochází tady také ke zkracování periody oběhu a k přibližování obou složek po spirále o 3,5 metru za rok, tedy za asi nějaké stovky milionů let dojde ke srážce obou objektů. Jedná se tedy o první nepřímé pozorování gravitačních vln a o první přímý důkaz jejich existence. Ten souhlas s předpovědí obecné teorie relativity je přímo úžasný. Tady ta křivka je předpověď obecné teorie relativity a tady potom ty jednotlivé body jsou získaná experimentální data i s chybami. Tedy ten souhlas je přímo skoro dokonalý a proto taky mimo jiné získali oba dva pánové, Hals a Taylor, objevitelé toho systému Nobelovu cenu za fyziku pro rok 1993, tedy jsou oba dva poté, co se dozvěděli, že získali Nobelovu cenu. Další podobný systém PSR je 0737-3039. Je zajímavý tím, že v tomto systému jsou pulzary obě dvě složky. Je to jediný dosud známý systém, kde jsou obě dvě složky pulzary. Tento byl objeven touto paní Martou Burgejovou v roce 2003 v Austrálii. Doba oběhu je 2,5 hodiny, hlavní poloosa takováto, excentricita 0,088, stáčení periastra o 17 stupňů za rok a složky se přibližují po spirále o 2,6 metrů za rok. No a zase za desítky milionů let dojde ke srážce. Tady jenom když se podíváme, tak tady máme přibližování o 3,5 metrů za rok a u toho druhého systému máme přibližování o 2,6 metrů za rok. To znamená, že tady v tomto případě, přestože ty složky jsou navzájem blíže, tak dochází k tedy menšímu přibližování. Je to dáno také tou excentricitou. Jak jsem tady mluvil o tom, že musíme znát i excentricitu, tak tady v tomto případě je pouze 0,088, zatímco v tom druhém případě je 0,62, tedy výrazně vyšší excentricita u toho prvního systému. Ta první složka má hmotnost 1,33 hmotnosti Slunce, druhá 1,25 hmotnosti Slunce, perioda pulzu u první je 23 milisekund, u druhé 2,8 sekundy. A zajímavé je také, že ten systém pozorujeme skoro přesně z boku, takže můžeme pozorovat i zákryty toho těch objektů. Tady potom to, o čem jsem mluvil, máme znázorněno na obrázku. Tady je ten první objevený systém, za nějž byl udělena Nobelova cena. A ten druhý, o kterém jsem mluvil před chviličkou, tady vidíte, že u toho prvního systému je ta excentricita výrazně vyšší. Tady potom pro srovnání máme velikost Slunce ve stejném poměru.
Další způsob, jak detekovat gravitační vlny, jsou takzvané pulsar timing arrays. To jsou systémy, které by měly pozorovat gravitační vlny přes změny periody kmitů a posunu signálu těch jednotlivých pulzarů. V tuto chvíli existují tři takovéto organizace, evropská, severoamerická a australská. Joseph Weber je vlastně otec výzkumu gravitačních vln. Tady vidíte jeho životní data. Vlastním jménem Jonas Gerber, nicméně pod falešnou identitou, tedy Josefa Webera, emigroval ze Sovětského svazu. Za druhé světové války, když už žil v Americe, sloužil u amerického námořnictva na Havajských ostrovech a Pearl Harbor, americkou základnu, opustil vlastně pouhé asi dva týdny před tím útokem japonského letectva. Později se stal profesorem elektrotechniky a fyziky. V 50. letech vymyslel jako jeden z fyziků princip Maseru, což v tuto chvíli nám stačí vědět, že to je něco podobného jako laser, ale v mikrovlnném spektru. Jak jsem říkal, jedná se o průkopníka výzkumu gravitačních vln a autora rezonančních detektorů, který byl poprvé spuštěn do provozu v roce 1966. A zajímavé také je, že v roce 1972 byl autorem jednoho z experimentů na misi Apollo 17, doposud poslední misi člověka na měsíc, když se účastnil i astronaut československého původu Eugene Cernan. Tady vidíte Josefa Webera u jednoho z jeho detektorů. Tady je vlastně ten válec o délce asi 1,4 metru a průměru nějakých 65 cm. Hmotnost toho detektoru byla 1,5 tuny a rezonanční frekvence 1660 Hz. Ty detektory měl dva, jeden ve Washingtonu, druhý v Chicagu a jejich citlivost byla asi 10 na minus 15. V roce 1969 Weber ohlásil detekci gravitačních vln. Nicméně tato detekce nebyla nikdy potvrzena a dneska už je víceméně jasné, že šlo o falešně pozitivní signál. Sám Weber odhadoval, že ten zdroj těch gravitačních vln se nachází v jádru naší galaxie. Nicméně pozdější rozbor prokázal, že tyto gravitační vlny by musely mít intenzitu 1 watt na centimetr čtvereční, což odpovídá gravitačnímu výkonu asi 10 na 43 watt, úbytku hmotnosti o 1000 hmotností Slunce za rok. A takovýmto tempem by se celá hmota galaxie vypařila za milion let, takže není znám žádný potenciální zdroj tak intenzivního záření v jádru naší galaxie, takže, jak říkám, je na 99,99% jasné, že šlo o falešně pozitivní detekci. Další rezonanční detektory se nacházely například v Itálii, v Americe, v CERNu, v Austrálii a tak dále. Ony byly postupně vylepšovány, kdy byly chlazeny až na kryogenní teploty 0,1 Kelvinu. Měly vylepšený systém měření a citlivosti se dostaly až 10 na minus 17. Nicméně ty jejich základní nedostatky zůstaly zachovány, tedy úzký frekvenční rozsah. A proto ty gravitační vlny na těchto rezonančních detektorech nebyly nikdy zachyceny. Teď se dostáváme zase k těm relikvím gravitačním vlnám, konkrétně k experimentu BICEP 2, který se nachází na jižním pólu v rámci základny Amundsen-Scott, kde byla v roce 2014 ohlášena detekce relikvních gravitačních vln právě přes polarizaci relikvního záření. Tady vidíme získaná data a ty B-mody polarizace, třeba tady, tady a tak dále. Ten experiment BICEP byl chlazen na 4 Kelviny.
měl frekvenční rozsah 90 až 150 GHz. Nicméně ukázalo se, že ten výsledek byl ovlivněn galaktickým prachem a tak došlo k odvolání objevu. Ještě se pokoušeli členové evropské sondy Planck teda zapotvrdit, ale ani ta sonda Planck vlastně nic nenaměřila, takže ten objev byl posledně odvolán. A další přístroje schopné měřit tu polarizaci se nacházejí v Chile. Jsou to Atacama Cosmology Telescope a radiová observatoř ALMA. Takže jak jsem říkal, ty rezonanční detektory měly své výrazné nedostatky, proto byly vynalezeny laserové interferometry na měření gravitačních vln. Autorem toho konceptu je Robert Forward, známý fyzik, ale také spisovatel literatury science fiction a autor mnoha futuristických konceptů a vesmírných lodí a tak podobně. První interferometr byl zkonstruován na Kalifornském technologickém institutu a měl ramena dlouhá pouze v řádu desítek metrů. Posléze ty větší interferometry byly zkonstruovány v Japonsku a v Německu. Tady to číslo vždycky vyjadřuje délku ramena toho detektoru, takže 300 až 600 metrů. Dostali se na maximální citlivost 10 na minus 19. Nicméně se ukázalo, že ani to nestačilo, proto byly navrženy ještě pokročilejší interferometry. Jeden z nich je Virgo, který byl spuštěn v roce 2007 v Itálii u italské Pisy. Tady někde se nachází ta Pisa. Tady potom je ten interferometr Virgo, který má délku ramen 3 km. Pokud vím, tak ten interferometr vlastně není nějak chráněn nějakým oplocením, takže pokud budete v této oblasti v Itálii, tak klidně můžete jít k ramenům toho detektoru a vyfokit se tam například. Citlivostí se dostala až 10 na minus 21. Takhle vypadá vlastně uvnitř ten detektor. V roce 2016 proběhla rekonstrukce na vylepšené Virgo, Advanced Virgo, citlivost se zase zlepšila o dva řády 10 na minus 23. Byla vyměněna zrcadla, která má nyní hodnost 42 kg a byl dodán výkonnější laser o výkonu 165 W. Tady potom vidíme plánovanou citlivost toho detektoru. Tou modrou je v fázi těsně po spuštění. Tady potom postupně zelenou, oranžovou a tak dále vylepšování toho detektoru až na tu úplně maximální plánovanou citlivost, která je naznačena tou černou čárou. Takže vidíte, že tady se dostáváme jasně pod 10 na minus 23 v citlivosti toho detektoru. A potom ten známější z těch interferometrů, nebo známější interferometry LIGO, které byly postaveny ve Spojených státech amerických. Jsou tam dva ty detektory, jeden je ve státě Washington, druhý ve státě Louisiana, které jsou od sebe vzdáleny 3000 km, což je důležité pro lokalizaci zdroje a eliminaci falešných signálů. To Virgo má délku ramen 4 km a průměr 1,2 metru. Detektor LIGO byl spuštěn do provozu v roce 2002 a uzavřen v roce 2010. Potom několik let probíhala rekonstrukce a v roce 2015 byl spuštěn vylepšený detektor Advanced LIGO. Zase byl zlepšen laser na 182 W, zrcadla na 40 kg, byla vyměněna seismická izolace detektoru a zase jsme tady na citlivosti 10 na minus 23. LIGO by mělo být největší vakuová aparatura na světě. Mělo by tam být více vakua i než v urychlovači LHC v CERNu, který je sice delší, ale má menší průměr. Mělo by tam být 9000 metrů krychlových vakua.
Ten frekvenční rozsah, to už jsem tady říkal, že je 10 až 10 tisíc Hz. A tady tohle prosím vás už neplatí, protože tím, že byly detekovány gravitační vlny v loňském roce, tak ten detektor v Indii získal schválené financování, takže ta výstavba detektorů v Indii už je potvrzená a měla by, ten detektor by měl být uveden do provozu někdy ve 20. letech, takže někdy v příštím desetiletí. A bude tedy v Indii, nikoli v Austrálii. Jednak to má jednak tu výhodu, že tady budeme mít nejjižnější detektor a jednak to zase umožní lepší lokalizaci zdroje, protože když máme vlastně tři nezávislé detektory, tak můžeme tu lokalizaci zdroje určit poměrně přesně. Takže potom máme znázorněny, jak vypadají ty jednotlivé detektory, řídící centrum a zase plánovaná citlivost. Tady zase těsně po spuštění detektora a postupné vylepšování až na tu maximální citlivost. Zajímavé je, že i ta citlivost těsně po spuštění detektoru už byla dostatečná na detekci gravitačních vln. Takhle potom vypadají ty experimentální zrcadla a ta seismická izolace v reálu. Tady vidíte pracovníky, kteří se tam samozřejmě pohybují v ochranných oblecích. No a dostáváme se tedy k přímé detekci gravitačních vln, označované jako GV150914. Je to gravitační vlna detekovaná v roce 2015 v září, 14. září 2015. Je zajímavé, že ten signál těch gravitačních vln, nebo té gravitační vlny, byl zachycen 14. září, kdy ten detektor byl teprve v testovacím provozu. Oficiální sběr vědeckých dat začal až 17. září, tedy o 3 dny později. Detekovány byly gravitační vlny ze srážek dvou černých děr ve vzdálenosti asi 1,3 miliardy světelných let. Od sluneční soustavy ty složky měly hmotnost asi 29,36 hmotností slunce. Došlo k vytvoření jedné černé díry o hmotnosti 62 hmotností slunce a ten rozdíl, když se čtete tato dvě čísla a zjistíte vlastně, že vám nesouhlasí ten součet a že vám tam vychází rozdíl oproti tím 62, tak to je, to jsou vlastně ty gravitační vlny, které odnesly ty zbývající tři hmotnosti slunce. No. Ten výsledek byl publikován 11. února 2016. Bohužel neznáme přesně polohu té srážky. Amplituda gravitačních vln 10 na minus 21 a ta frekvence byla 500 Hz. To znamená, že to byla téměř dokonalá frekvence pro to LIGO. Tady máme signály z detektorů v Hanfordu a v Livingstonu. Tady potom proložené signály. Tady vidíme, že v tuto chvíli vlastně ty gravitační vlny mají maximální výkon. Tady někde došlo k té strážce a potom tam jsou ještě takové dozvuky té strážky, až to potom nakonec ten signál ugichne úplně. Tady je potom mluvčí projektu LIGO David Reitze, který v tom únoru vyhlašuje tedy objev gravitačních vln. Zajímavé je také, že byl hledán elektromagnetický signál z této události. No a možná, že něco bylo nalezeno. Fermiho teleskop pozoroval jistý signál, který má podobnou lokalizaci jako signál z těch gravitačních vln. Teleskop byl vypuštěn v roce 2008. Jeho citlivost vidíte zde. A v tom čase asi půl sekundy po srážce černých děr pozorované na LIGO byl zachycen elektromagnetický signál tvrdého rentgenového záření. Jehož lokalizace přibližně odpovídá té lokalizaci gravitačních vln. Energie byla 50 kiloelektronvoltů, vlnová délka 2 setiny nanometru. Ten záblesk trval asi 1 sekundu
ta, jak jsem říkal, poloha souhlasí s odhadem místa srážky u Liga. Nicméně, bohužel, ten signál byl poměrně slabý, až tak slabý, že patrně kdyby v tu samou chvíli nebyly detekovány ty gravitační vlny, tak ten signál by byl patrně vyřazen jako statisticky neuspokojivý. A vlastně do dneška není zřejmo, jestli jde opravdu o signál z té události, která vyvolala ty gravitační vlny, nebo ne. Stejně tak byla hledána neutrina, ale bezvýsledně. Tady je lokalizace zdroje na obloze, kde tady tato část je nejpravděpodobnější, tady potom méně pravděpodobná až prakticky vyloučená. Co se týče významu objevu, tak se jedná samozřejmě o další důkaz správnosti obecné teorie relativity. Jedná se o první přímou detekci gravitačních vln. Dále jde o první přímý důkaz existence binárních systémů černých děr. Dále byla ověřena možnost pozorovat přímo gravitační vlny a konečně se nám otevírá nové gravitační okno do vesmíru. Tady jsem si dovolil pár obrázků vlastně dortu, které byly vytvořeny pro fyziky z týmu LIGO. Tady vidíte nějaké typické obrázky, například ten signál toho detektoru. Tady taky vlastně, tady jsou znázorněny ty černé díry a tady je potom ten signál. Další detekce proběhla 26. prosince 2015, tedy téměř přesně před jedním rokem. Zase šlo o srážku dvou černých děr. Tentokrát hmotnost černých děr byla menší, asi 7,5 a 14 hmotnosti Slunce. Vzniklá černá díra měla hmotnost 21 hmotností Slunce, zase zbytek připadá na ty vyzářené gravitační vlny. Zase bohužel přesná lokalizace a pozorování v elektromagnetickém spektru jsou obtížné, nicméně ta druhá detekce sama o sobě je velmi významná kvůli potvrzení tedy správnosti toho prvního objevu. Přestože ten signál z toho prvního objevu byl velmi uspokojivý a jasný, tak pořád mohlo jít o nějaký šum, ale vlastně tady tato druhá detekce dokázala, že ta detekce nebyla náhodná. Tady nějaké obrázky, k tomu zase lokalizace na obloze. Signál. No a zajímavé je, že tam je ještě jeden, vlastně řekněme kandidátský signál. Jehož lokalizace vidíme tady. A který byl pozorován 12. října. Loňského roku. A nicméně tento signál není statisticky průkazný, mohlo se jednat o náhodný šum, takže tento signál zatím není tedy přijímán jako dostatečně průkazný na to, aby byl označen jako signál z gravitační vlny. Tak, k čemu to povede ten objev? No tak patrně k Nobelově ceně pro autory a otce projektu LIGO. Tady bych možná řekl, že mnozí se dívali, že tu Nobelovu cenu nedostali už letos, ale je potřeba si uvědomit, že nominace na Nobelovu ceny za fyziku se uzavírají 31. prosince a ten objev byl publikován až 11. února, takže už se to nestihlo, takže by tam byl nějaký nesmírně uvědomělý a informovaný fyzik, který by tedy ty autory projektu LIGO nominoval. Ti autoři projektu LIGO jsou Kip Thorne, který je z nich nejmladší, ročník 1940, je americké národnosti, studoval podobně jako například Richard Feynman u Johna Archibalda Wheelera, slavného relativisty, který zemřel poměrně nedávno, až tuším v roce 2008 nebo tak nějak. On vystudoval a vyučuje na Kalifornském technologickém institutu. Je to odborník na relativitu a kosmologii. Je známý
jako autor pojmu červí díra, který vymyslel vlastně pro Karla Sagana, který ho požádal o nějaký způsob rychlého cestování mezihvězdného do svého románu Kontakt. A Thorne vlastně vymyslel cestování přes červí díry. Taky vymyslel koncept cestování času přes červí díry. Jak jsem říkal, tak podobně jako Feynman studoval u Wheelera a s Feynmanem má právě mnoho společného, protože taková perlička zase, on podobně jako kdysi Richard Feynman chodí přemýšlet o fyzice do striptýzových barů. Je to jeden z průkopníků pozorování gravitačních vln přes interferometry a jeden z otců projektu LIGO. Taky se významně podílel na fyzice černých děr. Pokud se někdo viděli sci-fi film Interstellar, tak on se na něm podílel jako vědecký spolupracovník. No a tady je potom seznam cen, které získal za tu detekci gravitačních vln. To se bude u všech třech tedy autorů projektu LIGO opakovat. Ronald Reaver zase stejné ceny, to nemá cenu nějak komentovat. Původem je to Scott, ale nyní má již americké státní občanství. Významně přispěl k fyzice laserů, vystudoval v Glasgow, vyučuje podobně jako Thorne na Kalifornském technologickém institutu. S Robertem Poundem, kterého jsem tady již zmiňoval na začátku u důkazu obecné teorie relativity přes gravitační rudý posuv, a Johnem Hallem, nositelem Nobelovy ceny za fyziku, tak vyvinuli techniku stabilizace laserů. S Hughesem vymysleli spektroskopický experiment pro testování izotropie hmoty a prostoru. No a poslední z otců projektu LIGO, Rainer Weiss, pro nás asi nejzajímavější. Má americké státní občanství, ale původem je to německý žid. Narodil se v Berlíně v roce 1932. Nicméně tehdy se již pomalu k moci dostávala NSDAP a jeho rodina jako židé měli problémy. Dokonce to hrozilo až jako smrtí jeho rodičů, kteří byli uzamčeni někde ve sklepě, ale podařilo se jim uprchnout, ale uvědomili se, že musí emigrovat. Emigrovali do Československa, kde několik dalších let žili až do podpisu Mnichovské dohody v roce 1938, kdy emigrovali definitivně do Spojených států amerických. Rainer Weiss vystudoval Massachusettský technologický institut nebo Princeton a vrátil se posléze na MIT, kde dodnes vyučuje. Kromě toho, že je to zase jeden ze zakladatelů projektu LIGO, tak se taky významně podílel na experimentech zkoumajících reliktní záření. Je to jeden z autorů sondy Cowby, která jako první výrazně kvalitně změřila reliktní záření a změřila fluktuace reliktního záření. Co se týče budoucích experimentů, tak to jsou tedy Kagra v Japonsku, potom čínský detektor a japonský, to jsou vesmírné detektory, potom Einsteinův teleskop, ten je zase pozemní, a ELISA nebo LISA, jak tomu chcete říkat, ten je zase vesmírný. Datum neznáme, tady je australský, indický, to už jsem říkal zase, že neplatí, protože ten tady bude ve 20. letech, a Big Bang Observer, zase vesmírný detektor. Kagra, japonský detektor s délkou ramen 3 km, který by měl dosáhnout citlivosti 10-24, to znamená, že ještě o řád lepší než LIGO a Virgo. Měl by být uveden do provozu v roce 2018, měl by být chlazen na 10 Kelvinů a měl by se nacházet ve slavné lokalitě Kamioka, která je známa například neutronovými experimenty, za něž byla vlastně v loňském roce udělena Nobelova cena. Einsteinův teleskop, délka ramen 10 km. Zajímavé je, že tady v tomto případě nepůjde pouze o dvě ramena, ale že tady vlastně budou takhle do trojúhelníku a všechny budou vlastně svítit na všechny.
Zrcadla by měla být vyrobena z monokrystalu safíru. Citlivost stejná jako u Kagry, 10 na minus 24. Tady je plánovaná křivka citlivosti. A ten detektor by měl být na rozdíl vlastně od Liga a Virga umístěn v podzemí, což by mělo umožnit potlačit některé šumy. Rozvízkání detektorů, tady máme Ligo ve Sáky Washington a v Luzianě, G600 v Německu, Virgo v Itálii, tady indický detektor plánovaný a plánovaný detektor v Japonsku. No a konečně se dostáváme k poslední části přednášky. Koukám, že dneska to bude ještě další než obvykle, zase se omlouvám. Takže LISA, plánovaný obří interferometr a NASA a Evropské kosmické agentury, měl mít délku ramen 5 milionů kilometrů, 3 navzájem nezávislé družice, které měly tvořit rovnostranný trojúhelník. Oběžná dráha měla být ve vzdálenosti jedné astronomické jednotky od Slunce, to znamená stejně jako Země, ovšem ten detektor měl obíhat 30 stupňů za Zemí. No, a sklon 60 stupňů k ekliptice. Ty družice měly obíhat navzájem nezávislých volných dráhách, takzvaných geodetikách, což je poměrně složité to uskutečnit, ale při vhodném sklonu těch oběžných dráh a jejich excentricitě je to možné a vypadá to potom v reálu nějak takhle. Ta modrá tečka je Země a tady potom jsou ty jednotlivé dráhy těch jednotlivých družic a vidíte, že pořád vlastně tvoří tu formaci toho rovnostranného trojúhelníka. Takhle to potom, tady jsou nějaké další obrázky, nějaké umělecké. No, nicméně u toho vesmírného detektoru je nutno odstínit všechny negravitační jevy, to znamená především sluneční vítr a magnetické pole. Takže jádro těch sond mělo být tvořeno z krychle, která měla být z 1/4 z platiny a ze 3/4 ze zlata a měla mít hmotnost 2 kg. To složení není proto, že by snad chtěli plýtvat, ale protože tento materiál, ta 1/4 platiny a 3/4 zlata, mají minimální magnetickou susceptibilitu, to znamená laicky řečeno, že ten materiál je nejméně ovlivňován právě slunečním větrem a magnetickým polem. A ty krychle měly tedy, jak jsem říkal, tvořit jádro té sondy a mělo tam docházet k interferometrickému proměřování vzdálenosti těch jednotlivých krychlí, kdy průchod gravitační vlny mezi těmi sondami vlastně způsobí změnu vzdálenosti těch daných sond. Další aparatura, vlastně ta samotná sonda tvoří obal tady tohoto jádra tvořeného těmi jednotlivými krychličkami. A protože ale na tu vnější sondu ten sluneční vítr a magnetické pole působí, tak je nutno zabránit nárazu té sondy do toho jádra, do té krychličky. A proto ta sonda má na sobě velmi jemné koreční motorky, kterými provádí zážehy a reaguje na tu polohu té krychle. Tak korekčních motorků měl být až v řádu mikronewtonů a to mělo udržet konfiguraci sond v přesností až na mikrometry. Takhle nějak by to vypadalo. Tady vlastně dopadá sluneční záření na tu sondu, tady vidíte ty jemné korekční motorky té sondy. Tady jsou potom ty lasery. Ty lasery měly mít výkon 2 W, vlnovou délku 1064 nanometrů a na těch sondách měly být pro zesílení vlastně toho laseru umístěny taky Cassegrainovy teleskopy o průměru 40 cm. Frekvenční rozsah detektoru 0,1 mHz až 1 Hz. Ono vlastně ty kosmické detektory mají podobnou citlivost, někdy dokonce i menší než ty pozemské detektory, ale mají úplně jiný frekvenční rozsah, to znamená, že můžou měřit zase gravitační vlny z jiných zdrojů.
ta Liza by mohla měřit gravitační polarizaci jaderného záření přímo a měla by být v provozu 5 až 10 let. Nicméně v roce 2010 americká NASA od projektu ustoupila, podobně jako od mnoha dalších projektů v tomto roce, a tak to vlastně zůstalo na samotné Evropské kosmické agentuře. Ta se ovšem tohoto projektu nechtěla vzdát, přejmenovala ho na NGO, tedy Novou gravitační observatoř, změnila parametry té sondy, zkrátila ramena toho trojúhelníku na 1 milion kilometrů z 5 milionů kilometrů, a už to neměly být tři nezávislé sondy, ale měla tady být jedna hlavní sonda, která vlastně by svítila na dvě partnerské sondy. No a byly také zmenšeny ty Cassegrainovy teleskopy. Bohužel tento projekt nebyl vybrán v rámci velké mise Evropské kosmické agentury. Přednost dostala technicky přece jenom snadně realizovatelná mise JUICE k Jupiteru. Nicméně ani to neznamenalo konec toho projektu, protože ten projekt byl znovu přepracován, tedy respektive byl mu změněn název kvůli neúspěchu té nové gravitační observatoře. Byl ten název změněn vlastně zpátky na LISU, akorát přesto bylo přidáno písmenko E jako evoluce. A ten projekt je vlastně s tou novou gravitační observatoří shodný, ale došlo tedy ke změně názvu. Program má už teď schválené financování a má prioritu a byl vybrán jako třetí velká mise Evropské kosmické agentury hned po JUICE a teleskopu Athena. Tady o tom už jsem mluvil, délka ramen zkrácena na milion kilometrů, tři družice, dvě ramena, Cassegrainovy teleskopy průměr zmenšen na 20 cm, polarizace měřena pouze nepřímo, ostatní parametry nezměněny. Doba provozu byla taky zkrácena na 2 až 5 let, cena 1,5 miliardy euro. No, já si myslím, že když si srovnáte, že tady tato observatoř by stála 1,5 miliardy euro a co stojí v Praze 1,5 miliardy euro, tak si myslím, že přece jenom tady tyhle ty peníze jsou vynaloženy poněkud jako rozumněji. A detekce zdrojů z binárních systémů a supermasivních černých děr, na to je ta citlivost a frekvenční rozsah dostatečný. No a jelikož tedy, jak jsem mluvil o tom, že z LIGO máme přímou detekci gravitačních vln a máme už dvě ty detekce, tak NASA se po úspěšné detekci gravitačních vln rozhodla do toho projektu vrátit. Uvažovalo se o tom, že by se ten projekt vrátil k původním parametrům, to znamená zase délka ramen 5 milionů kilometrů a tak dále, ale nakonec to spíše vypadá, že ten projekt bude výrazně urychlen a že by mohl do vesmíru startovat už někdy v polovině 20. let, takže za nějakých 10 let, dejme tomu. A nicméně velkým přínosem je hlavně návrat špičkových odborníků ze Spojených států amerických do toho projektu, protože Spojené státy americké v tuto chvíli hrají ve výzkumu gravitačních rolí nejzásadnější roli. Tady jsou zase nějaké obrázky k tomu, to už jsme si víceméně ukazovali. V roce 2015, 3. prosince konkrétně, odstartoval na nosné raketě Vega technologický demonstrátor LISA Pathfinder, která byla umístěna do Lagrangeova bodu L1 soustavy Slunce-Země, kde byla umístěna v lednu a 1. března 2016 proběhl start vědeckých operací. Ta sonda nemá za cíl detekci gravitačních vln, ale ověřit potřebné technologie. To znamená, že ta sonda má na palubě dvě ty krychle, tedy z té jedné čtvrtiny platiny a ze třech čtvrtin ze zlata, ten vysoce výkonný laser a ultrajemné korekční motorky. No, rozměry sondy jsou 3 na 2 metry, hmotnost sondy 2 tuny. Ty výsledky ze sondy byly velmi uspokojivé, dokonce překročily očekávání, to znamená, že sonda ELISA, tedy už ta reálná detekce gravitačních vln ve vesmíru, má zelenou. Ale samozřejmě
a odborníky z NASA i ISS čeká ještě spousta práce, než bude možné a ten detektor reálně vypustit. Big Bang Observer, to je mezinárodní projekt. Ty družice by měly být shodné s družicemi z projektu LISA. Měly by tvořit vlastně 4 formace a cílem je přímo detekovat reliktní gravitační vlny. No ale realizace projektu je značně nejistá. Je jasné, že se neuskuteční dříve než za několik desítek let. Podobné projekty jsou například japonské projekty DECIGO a potom různé evoluce projektu LISA. A tady máme to, o čem jsem mluvil, vlastně porovnání citlivosti detektorů. Tady vidíme někde ty Einsteinův teleskop, Kagru, Virgo, LIGO a tady je LISA a ELISA. To znamená, že vidíte, že mají dokonce menší citlivost než LIGO a Virgo, ale mají tady jiný frekvenční rozsah. To znamená, že zatímco LIGO, Virgo a podobně jsou schopny detekovat zdroje, tedy z binárních systémů, hmotných objektů, ze supernov a podobně, tak tady ty vesmírné objekty můžou detekovat například gravitační vlny ze supermasivních černých děr v jádru galaxií. Tady potom máme citlivost u těch pulsar timing arrays. Tam máme nějaké zdroje. Co se mne týče, tak jsem členem České astronomické společnosti, odborné skupiny pro temné nebe při České astronomické společnosti. Teďka jsme vyhlašovali například podjízdkou oblast tmavé oblohy, pokud jste o tom někdy slyšeli. Jsem členem vedení Českého klubu skeptiků Sisyphos. V jehož rámci se podílím na organizaci přednášek společenskovědní sekce Sisyfa a pátečníků, které probíhají každý pátek teď na Přírodovědecké fakultě ve Viničné 7. Takže pokud někdy budete chtít přijít, se srdečně zváni. A tady je můj kontakt na mail. Pokud budete mít nějaké otázky, na které se teď nedostane, tak neváhejte mě kontaktovat. A můžete sledovat profil Českého klubu skeptiků Sisyfos na Facebooku nebo tady kanál našeho kameramana na YouTube. A tady máme ještě něco pro pobavení. Když ta přednáška nebyla moc skeptická sama o sobě, tak tady mám aspoň na závěr něco k pobavení z internetových diskuzí. Já nevím, jestli to všichni přečtou, když tak to můžu přečíst nahlas, jestli chcete. Prosím? Jo? Einstein je mýtoman, který znečistil vědu. Gravitační vlna neexistuje, gravitace je trakční síla a záření propulzní. Ti věci neví vůbec, co zachytili, anebo prostě si z nás dělají osly. Pro lidstvo se nic nemění, tolik věcí a experimentálně změřených ani kdo neví, co znamenají a objevují se jen další a další fantasmagorie. Takže do roka a do dne antigravitační rukavice, no tak tady k tomu bych možná ještě poznamenal, že vzhledem k tomu, že ty gravitační vlny jsou, že gravitace je tak slabá a že ještě potřebujeme kvadrupolovou nesymetrii, tak gravitační technologie budeme mít možná někdy nejdřív za stovky let a možná ani to ne. Tak, tady jsou ještě další zajímavé příspěvky, například von ten Einstein, všimněte si, že ani neumí napsat jméno, sice nebyl špatný, ale Tesla byl větší borec, no samozřejmě zase typické řeči na Teslu. Takže relativně k Teslovi by se Einstein měl považovat za nedovyvinutého ňufíka. Upřímně bych nepřeceňoval přeceňování Einsteina, jistě je kolem něho určitá aura, která z něj dělá téměř mysteckou postavu, ale upřímně je to prostě mém, co se šíří. Einstein je spíš oběť, ale nepochybně to byl genius, co nebývalo ovlivnil svět, ve kterém žijeme. To je prostě fakt. Otázka míry je, jestli to bylo o 3% víc nebo 10% méně, to je ve finále úplně fuk. Co když to byla jenom nějaká magnetická bouře způsobená vlivem Slunce? Kdyby to bylo pohnutí časoprostoru, tak se nám na doby poruchy rozsynchronizují hodinky, ne? A bude levnější chleba, no samozřejmě typický povzdech, že jo? Museli ty gravitační vlny uznat, když to stálo do nové poplatníky 1,1 miliardy dolarů nebo kolik. Ale jak si to popírá zákon o zachování energie, prej? No tak můžu vám říct, že samozřejmě nepopírá, ale to detail. A samozřejmě Einsteinův přínos našemu současnému životu je přeceněný. Naopak přínos jiného genia, samozřejmě Nikolaj Tesly, že?
a je hrubě nedostřejený. Podle mě právě na podkladu Teslových objevů funguje okolo nás vše, co naši dobu odlišuje od minulosti. Internet, televize, mobilní telefony a spoustu dalších. A o něm se nemluví a nepíše, nebo se pletu. Tak vidíte, že někteří lidé vlastně mají představu, že ti fyzikové vlastně vůbec nevědí, co měří. No, tak to je z mojí strany asi všechno. A dávám teď prostor k dotazům. Já se přihlásím nejdřív. Chci moc poděkovat Vítkovi Škodlíkovi za tu krásně připravenou přednášku. Je to samozřejmě fyzik, to jste slyšeli. Je to asi nejmladší člen našeho výboru a taky nejčilejší. No, to nevím teda, to nevím, a jinak musím říct, že bohužel zase ta přednáška tak dobře připravená nebyla, protože jsem vytvořil novou verzi, kterou jsem si ale samozřejmě zapomněl nahrát, takže jsem přednášel podle té staré verze. Jinak já jsem v duchu jako počítal, ale možná špatně, totiž tady je fascinující ta přesnost, jakou se měří ta deformace prostoru času. 10^-23 až, jo, je tam. Tak jsem si v duchu říkal, tak vzdálenost Země od Slunce 150 milionů kilometrů, no tak to je řádově 10^8 kilometrů, 10^11 metru, že jo, ale tady je to 10^-23, čili ještě musím 12 řádů pod metr, čili ono je to vlastně biliontina metru. Miliardstina milimetrů, čili jako bychom vzdálenost Země Slunce měřili s přesností, jo, miliardstiny milimetrů. Já nevím, jestli to spočilo vše, ale... No, tak já to teďka nebudu přepočítávat, věřím tvému, tomu, že jsi to dokázal spočítat správně. To doma zkuste takhle taky ještě přepočítat, radši, jo, radši, no, jinak... jsem si uvědomil jenom tak bokem, že jo, interferometr, no tak já jsem poprvé četl o interferometru, že se použil v 90. letech 19. století na měření rychlosti Země vzhledem k éteru. Jo, v 19. století bylo jisté, že existuje éter. Dokonce jeden velmi významný fyzik říkal, že nic není jistějšího ve vědě, než zrovna tohle, že jo. A zjistilo se, že se nic nezměřilo teda tenkrát, že, a to byl jeden z motivů potom přijetí teorie relativity Einsteinovi, který ten pojem éteru zrušil, takže světlo se vlní, ale prostředí tu není, je to jakoby ten šklep bez kočky z té Alenky v říči divů nebo tak už, ale to jsem samozřejmě nějak moc odpočil. Prosím vás, když už mám to slovo, tak je moc hezký, že jste přišli v takovém hojném počtu předvánoční době. My jsme museli tohle téma dát, že to je úžasný objev letos, že nelze ho, tak to jsme zvládli. Choďte mezi nás dál, třetí středy budu potom pokračovat i po novém roce a než se rozejdu, ještě se nerozcházíme, ale zkrátka příjemný Vánoce a hodně zdraví do nového roku a skeptického ducha tušte, jo, to je důležité. Teď prosím vás k té přednášce, tedy... Jo, já si možná ještě na chvíli vezmu slovo, když jsi mluvil, Čenku, o tom éteru, tak bych zmínil, že zase, jako když jsme tady na poli klubu skeptiků, takže do dneška existují lidé, kteří si myslí, že ten éter opravdu existuje. Podobně jako existuje společnost pro plochou Zemi, tak podobně existují lidé, kteří si myslí, že existuje éter. Změny těch paradigmat, jak se říká v té vědě. Ona ta věda je trošičku někde v rozkolu s takovým selským rozumem, že? No, Vítkovi je to jasný, to všechno má se študovaný, ale... Tak prosím vás, se ptejte. Já bych teda navázal na to, co se vlní. Že jo, pokud se opustil éter,
tak se přišlo s fotonama, které jsou entity, které se vlnějí. To znamená, co se vlní v tomto případě, a to vede tedy na tu analogii s gravitónama. Vy jste říkal, že se tomu nějak chcete, nechcete věnovat, ale ta základní myšlenka toho, co se vlní, bych rád věděl. No, tak když už jsme teda u toho kvantování gravitace, tak možná o tom přece jenom pár slov řeknu. Ještě jsem tady zapomněl zdůraznit poměrně důležitou informaci, že vlastně existují samozřejmě i konkurenční teorie k Einsteinově obecné teorie relativity a mnohé z nich mají taky gravitační vlny, ale tyto teorie jsou buď neodlišitelné od obecné teorie relativity, anebo jsou úplně špatné, takže vlastně nemá cenu se jim moc věnovat. Co se týče toho kvantování gravitace, tak tam proběhlo několik pokusů. Ukázalo se tedy, že ten jednoduchý způsob po vzoru těch ostatních interakcí bohužel nefunguje. Teďka jsou v módě tedy teorie strun a smyčková kvantová gravitace, ale existují i další alternativní teorie. Takže tolik tedy jenom k tomu kvantování gravitace. Ano. No, já už jsem tady mluvil o tom, že ty gravitační vlny mohou ovlivňovat i elektromagnetické vlny, takže ano, a mohou ovlivňovat elektromagnetické vlny, ale to by bylo asi na další výklad. Se to kvantuje, anebo se něco vlní, když ptám se, co se vlní. No, gravitace se dá právě že i kvantovat, takže, nebo dá. Existují pokusy o kvantování gravitace, jako vyjádření gravitace kvantově, takže, a ono je dokonce z určitých experimentů jasné, že to jít musí, ale zatím se neví jak. Takže tady si dovolím nesouhlasit. Může se to kvantovat a může jít i ovlnění. Dobře, to znamená, prostor zůstává prázdnej, kterým se pohybuje kvanta gravitace. No, jak jsem říkal, tak ono není jasné, jak přesně se dá ta gravitace nakvantovat. Tady by bylo potřeba kvantovat přímo prostor a čas a to zatím nikdo neví, jak udělat. Třeba rozmyslel další dotaz, tak jenom bych rád poznamenal, že v Sisyfu byl tenhle ten půlrok velice bohatý, jo, i když jsme nestačili o tom nějak dost referovat, je připraven zpravodaj 4, kde jsou tedy podrobnější informace o tom, že proběhly zase dvě měření v paranormální výzvě. Samozřejmě ty 3 miliony, co tam jsou, tak zůstaly stále nevyzvednuty. Pak probíhalo předávkování homeopatiky někdy 23.10. že Avogadrovo číslo 10 na 23. No, tak to proběhlo na Palackého náměstí. A byla to drahá záležitost, protože jsme museli koupit taky, že jo, a pak se tam lidé, zvířata, psi, kočky konzumovali a oni mu se nikomu nic nestalo. No, také zabředáme do skandálu, jo, čili minulý týden
týden, kdybyste se podívali do Lidových novin na internet 15. prosince, jo, zkrátka, my jsme loni udělali bludný balvan Radě Českého rozhlasu, protože nějak obhajoval ten pořad Toulky do minulosti, že, který měl nějaké iracionální prostě, jo, části, a my jsme to kritizovali a oni to bagatelili, tak jsme jim dali bludný balvan, pak se nic nedělo, ale teď ten pořad zrušili a vznikla fáma, že nádherný pořad, jeden z nejlepších, prostě zrušil Sisyfos, jo, takže je proti tomu Sisyfu jako takový tažení trošičku mediální, jo, existuje petice za obnovu pořadu a lidé se tam nejenom podpisují, ale k tomu podpisu píšou, jak jsou to trombové v tom Sisyfu, že jo, že my jsme ten pořad ovšem nezakázali, my jsme ho kritizovali. Je to něco jako kdysi, jestli si vzpomínáte, na televizní pořad Detektor, že, který také jsme kritizovali, oni ho pak zrušili a bylo na Sisyfu, že ho zrušil a že je proti demokracii a proti diskusím a tak dále. Tak se dějou takovýhle všelijaký věci, tak, že žijeme a prostě takhle nějak funguje. Ten pořád nezrušili, pak včera bylo úterý a paní Kociánová uváděla. Nebo možná chtějí zrušit. Ale... Ne, od nového roku končí. Takže zkrátka, ale teď prosím vás ještě k těm gravitačním vlnám, jestli vás něco napadlo. Ještě tak máme na... ještě asi 8 minut, takže no, do výboru. Není to všechno. Na minuty klidně bychom se zdrželi, nebo se i rozejdeme, když už nás jestli napadne, to je jedno, no, tak to víte, člověk tomu nerozumí, je to... Já bych mě přesně dotaz, úplně jsem přesně nepochopil, jak tam byly ty zlatý a platinové kostičky, tak to ty tvořily jako by to zrcadlo, nebo jak tak to souviselo s tím odrazem toho laseru? Já se tam vrátím teda, jestli to bude nejjednodušší. Takže je to dobře vidět. Takže tady to je jenom ta testovací sonda, jo? Takhle to v reálu nevypadá, ale tady vlastně je ta sonda, která má zvenku ty korekční motorky, tady jsou ty dvě krychličky a tady jsou ty lasery, které vlastně tady svítí na ty krychličky a probíhá vlastně měření vzdálenosti mezi těmi krychličkami, když jedna je zvolená jako referenční a podle ní se měří vzdálenost té druhé krychličky. Takže tvoří zrcadlo. Ano. Vyleštěná strana té krychle. Tady potom ještě je nějaký jako reálný nebo reálnější záběr na vnitřek tady té sondy. A potom vlastně tady, jak by to vypadalo ta skutečná sonda, když ta krychlička by byla někde tady zhruba. Tady je kolem toho ta obálka. Ty korekční motorky, ano. Ano. Teď jsem čet nedávno na 8.cz, že snad v těsné blízkosti černých děr, velkých černých děr, že snad teorie relativity neúplně dobře musí fungovat a že možná jde o nějakou fungovou fyziku. Kdyby si to teď špatně neinterpretuji. No tak pokud bych měl říct něco k tomu, tak on probíhal vlastně takový vědecký spor například mezi Leonardem Susskindem a Stephenem Hawkingem vlastně o povahu černých děr, kdy Hawking tvrdil, že pokud něco spadne do černé díry, tak informaci o tomto objektu už nikdy nemůžeme získat jakýmkoliv způsobem. Klidně vyzářenou jako jednotlivými částicemi a
a tak, že bychom tu informaci z toho nebyli schopni zpátky jako dostat, ale že ta informace se vůbec nemůže dostat zpátky na ten horizont událostí. Nicméně Leonard Susskind tvrdil, že to možné je, ten vycházel zase z principu kvantové mechaniky. No a tento vědecký spor trval jako, já nevím, 10-12 let, načež Stephen Hawking uznal svoji porážku s tím tedy, že Susskind měl pravdu, že tam ta relativita neplatí, ale že tam právě už bychom potřebovali ty kvantové zákony. Nicméně je to takové jakože neurčité, protože ve skutečnosti to bylo dokázáno v antidesiterově prostoru, nebo antidesiterově časoprostoru, což je jeden ze základních prostorů, časoprostorů vlastně, který má dvě prostorové dimenze a dvě časové. No a jelikož náš časoprostor nemá dvě časové dimenze, tak není jasné, jestli to má jako nějaký reálnou aplikaci na ten náš svět. Takže přestože Juan Maldacena, argentinský fyzik, tedy prokázal tady platnost toho Susskindova tvrzení v tom antidesitorově prostoru, tak vlastně reálně, přestože Hawking uznal tu porážku, tak reálně ten spor dosud vyřešen není. Na to bychom právě potřebovali tu kvantovou teorii gravitace. A to ještě kdo ví, jak dlouho se na to počkáme. Samozřejmě, pokud bychom se bavili o vnitřku černých děr, tak tam je to samé, že tam bychom už tím spíš potřebovali kvantovou teorii gravitace, abychom o tom něco určitého mohli říct. Takže v tuto chvíli jsou to spíše takové jako spekulace, nebo více či méně podložené domněnky, ale jako nějaké reálné výsledky zatím moc nejsou. Jestli máte ještě někdo dotaz? Ne. Tak bychom se rozešli, tak ještě jednou hezký svátek.